tak jak hodnotím ten, tu přípravu, hodnotím jako naprosto tragickou, protože jako zastupitelé dneska nemáme žádné podklady, jak vlastně ta rekonstrukce má následovat. My dostali jsme na podklady akorát, že máme odsouhlasit z ruky peníze poměrně vysoké na nultou etapu. Možná tam je nějaký přehled, jak půjdeme do třetí etapy, ale už nám předkladatel mlčí o tom, že jestli chce dělat nebo nechce dělat ten kráter pod Velkým náměstím parkování, a nemáme vůbec informaci o tom, kolik mají stát projekční práce, jestli té firmě, které předložíme, zaplatíme teďka projektování na výjimku ze směrnice o zadávání veřejných zakázek, jestli jim budeme pak přidávat další etapy taky bez zakázek. Když se podíváte, tak jsou tam poměrně zajímavé částky ve vyšších stovkách tisíc, které jsou netransparentně přiděleny firmám, které si myslím, že jsou poměrně zajímavě vázány na přátelé lidí, kteří třeba podnikali s lidmi z určitých politických stran, které zůstaly ve vedení města. Takže si myslím, že to je věc, která je naprosto netransparentní, je nepřipravená a zase ukazuje riziko toho, že se budou bezbřeze utrácet finance za projektování. Respektive máme tam třeba finance, které jako město platíme třeba za dělání PR tomuto projektu na díru pod Velkým náměstím. Je to normální? Není to normální. Tohle vedení města ODS, ano, za podpory komunistů už teď nemá co dělat a pane bože, ať už nerozhoduje o takto zásadních projektech, jako je Velké náměstí. To je asi tak vše. Přeji dobrý den. Jistě budou všichni občané souhlasit s tím, že Velké náměstí je velký historický klenot a že je třeba se o něj starat, o něj náležitě pečovat. My jsme vždycky podporovali to, aby Velké náměstí prošlo zásadní opravou, aby zmizelo z velké části to divoké parkování, které bylo až v poslední době poněkud usměrněno. A vítali jsme projekt revitalizace celého náměstí od vítězného architekta Krejčíka. Tak, jak je to v současné době připraveno, tak podporujeme ty opravy, které jsou v okolí podloubí na té severní straně náměstí, potom rekonstrukce prostoru před starou radnicí v okolí chrámu svatého Ducha a ulice v Kopečku, včetně toho náměstíčka. Ovšem další diskuze bude muset se podle našeho názoru vést ohledně způsobu parkování, protože peníze města jsou pouze jedny, je celá řada jiných důležitých také projektů ve městě a máme ještě šanci hledat vhodnější a přiměřený způsob. Předpokládáme, že ty první etapy, že budou realizovány v dohledné době a že to samo o sobě významně zkrášlí celé náměstí. Tak my určitě souhlasíme s nutností revitalizace Velkého náměstí, tak jako každý Hradečák. Na druhou stranu jsme zásadně proti budování podzemního parkoviště v prostorách pod Velkým náměstím. Bereme to jako věc naprosto nezodpovědnou. Jednak je to proti stávajícímu územnímu plánu. Jsou tam obrovské rizika, nebo obrovská rizika hydrogeologická, samozřejmě archeologická a v neposlední řadě naše město nemá finanční prostředky na to, aby dokázalo sanovat vlastně takovýto velký projektový záměr a máme-li opravovat Benešovu třídu, máme-li stavět fotbalový stadion, tak si nemůžeme dovolit takovéto finanční dobrodružství. Tak my rozhodně podporujeme takzvanou nultou etapu, to znamená opravu podloubí a tak dále, ale rádi bychom, aby předtím, než se začne hloubit nějaké podzemní parkoviště pod Velkým náměstím, tuhle myšlenku moc nepodporujeme, se vytvořila koncepce opravdu parkování, jestli ty auta v historickém centru města potřebujeme nebo ne. Čili etapizaci podpoříme výjima bodu 4 a rádi bychom, aby bylo vypsáno výběrové řízení na zhotovitele té projektové dokumentace, protože se objevily i jiné nápady, jak oživit Velké náměstí, zpřístupnit ho bezbariérově a tímhle
směrem se budeme snažit, aby se město ubíralo. Ano, tak jak je to navrženo, s tím souhlasíme, náš klub jednoznačně. Takže nultá etapa nebyla v územním rozhodnutí, takže tu nultou etapu teďka budeme dělat jako první, což je oprava podloubí na Velkém náměstí. A následně etapy 1, 2, 3, což je Kopeček, oprava ulice v Kopečku, Rokytanského a náměstí Pavla, bychom udělali za použití stávající dokumentace pro územní rozhodnutí. A další etapy potom následují s tím tak, že bychom rádi etapu 4, což je v podstatě podzemní parkoviště, tak v současné době probíhá, řeknu, do projednání té možnosti, kde by se mělo prokázat jednoznačně, jestli to možné je nebo není. Zatím všechno vypadá, že to možné je, a pokud se nám podaří dojednat zejména s památkářema, archeologama postup, tak nic nebrání tomu, kromě samozřejmě odsouhlasení zastupitelstvem, aby to podzemní parkoviště mohlo začít se dělat. Pokud ovšem dojdeme k tomu, že to není možné z nějakého důvodu, no tak se to dělat nebude a bude se vymýšlet dál, jak ten zbytek náměstí doopravit. My samozřejmě s nějakým rozdílem do etapa souhlasíme. Souhlasíme i s tou nultou etapou, kdy by se opravilo podloubí na Velkém náměstí. Problém je jedna z těch etap a to je podzemní parkoviště, se kterým naopak jako zásadně nesouhlasíme z mnoha různých důvodů, od dopravních až po to ekonomické. A z tohoto důvodu budeme navrhovat úpravu usnesení, která by v podstatě v příštích letech vyloučila stavbu podzemního parkingu. Tak musím říct, že rekonstrukce Velkého náměstí je na pořadu dne. Konečně jsou zpracovány veškeré studie a podklady. Celá revitalizace je rozdělena zhruba do 7 etap, z nichž myslím, že naprostá shoda je s nulovou etapou, která by se týkala podloubí. V tomto smyslu byly i vlastníkům jednotlivých nemovitostí rozeslány dopisy. Následně bychom chtěli přikročit k rekonstrukci vlastně Rokytanského ulice, náměstí svatého Pavla a ulice v Kopečku. Jen tak mimochodem na tuto rekonstrukci navazuje i rekonstrukce vlastně celého areálu dole u Grandu s pokračováním až ke Kotěrovu muzeu, což je velmi zajímavé, ale to si myslím, že nebude teď na předmětu jaksi jednání. A následující etapy se týkají potom Velkého náměstí sever, jih a samozřejmě ve 4. etapě je tam podchyceno podzemní parkoviště, ale to si myslím, že je samostatná etapa, o které rozhodně teď rozhodnuto nebude. Je prostě připravena, tento projekt je připraven v mašličkách a bude záležet na tom, které zastupitelstvo nebo která politická strana si vezme tento projekt jaksi do svého portfolia.